Ukazovat fotografie a videa v telefonu přátelům může být na malém displeji poněkud nepohodlné, tak proč je neukázat v televizi pomocí HTC Media Link HD? Nastavení nemůže být snazší. Zapojte Media Link do napájení a zapojte kabel HDMI do televizoru. Nezapomeňte televizor přepnout na správný vstup HDMI. Připojte telefon k Wi-Fi síti a telefon se automaticky spáruje s Media Linkem. Nyní můžete bezdrátově promítat fotografie a videa na velké obrazovce. Klepněte na fotografii v galerii a poté přejďte přes obrazovku 3 prsty. Stejný pohyb 3 prsty platí i pro videa. Proč byste na velké obrazovce neukázali také videa z YouTube anebo celý film? V YouTube spusťte přehrávání videa a následně přejďte přes obrazovku 3 prsty. Vyberte film, který chcete sledovat a spusťte jej. Potřebujete v průběhu filmu zkontrolovat e-maily, ale nechcete přerušit spuštěný film? Stačí otevřít aplikaci Pošta a přečíst si e-maily. Film se stále přehrává na pozadí. Připravujete prezentaci? Podobně jako filmy můžete promítat i jednotlivé slajdy. Otevřete v aplikaci Polaris Office prezentaci PowerPoint a přejďte po obrazovce telefonu 3 prsty. Jakmile je prezentace v televizi, můžete pohybem prstů do stran procházet snímky. Promítání filmů a fotografií z telefonu do televizoru nikdy nebylo tak snadné jako z HTC Media Link HD.